Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém se dneska podíváme na baseballové karty. Jsem Matěj Duský, jednatel celé společnosti Absolute Card Collector.sro a tohle je můj pořad Show and Tell, ve kterém ukazují karty, které nám přijdou buď na prodej, nebo které přijdou mě osobně do sbírky a vždycky k ním něco málo řeknu. Dneska se podíváme na jiný sport, a to na baseball. Za poslední dobu mi přišlo dost karet z Ameriky a právě baseball přišel ještě v předchozí zásilce, mám jej již delší dobu odložený a začal jsem sbírat, nebo spíš založil jsem spoustu nových baseballových sbírek, a tak se mrkneme na to, co se mi za tu dobu, včetně té poslední zásilky, nastřádalo. Je toho opravdu dost, jdem se na to mrknout. Tak jdem se podívat na tyhle krásné baseballové hromádky. Já si tady udělám asi trošku místo. Začnu menší zásilkou, nebo spíš darem od Daniela Duška, Daniho, kterému moc děkuji, a který při poslední návštěvě mi jsem hodil tady pár kousků. Tady Mike Trout na Topps Chrome 35 Anniversary Mojo. A potom velice nadějný hráč Wander Franco, který má teda trochu problémy se zraním, tak jeho ceny klesly. A navíc ta produkce té letošní série je tak obrovská, že těch karet je spoustu a i tak si nějakou schovám. Takže tady ten Wander Franco a hlavně tady ten Anniversary Rookie. Taky. Právě už jsem taky pořizoval tady tenhle lot vlastně Rookie karta a Insert Stars of the MLB Rookie Wander Franco. Jsou na tom hvězdy MLB a Wander už tam je jako nováček. Takže to je takových pár kousků. Ony ty baseballové karty, pokud ten hráč pak má slibnou kariéru, tak strašně vyletí ty nováčkovské karty. Vlastně přišla mi zásilka z Ameriky a hlavně i z checkoutu. A tak tam to malinko rozdělím, tak se mi to nastřádalo do mé oblíbené série Topps Allen & Ginter. A mám tu hlavně rookie karty a tady mini Dylan Carlson a přirovnal bych to vlastně asi k Chumpskám z hokeje. Možná trochu s OPG nějaká podobnost, ale spíš ty čamské a díky těm minikartám a díky tomu, že vlastně v té sérii se objevují nejenom baseballisté, ale i různé zvířata, artefakty. Slavné osobnosti tam jsou, což je zase zajímavé. Tak tady mini a ve variantě Allen & Ginter Back, což je vlastně paralelka, docela zásadně je to rookie Dylan Carlson a se St. Louis Cardinals, které jsem začal vlastně díky tomu, že se tam vrátil Albert Pujols sledovat. Takže to je taková vzácnější. A pak to jsou levné karty, které právě mohou časem být vzácnější. Takže to je Jess Chisholm, ten mě zaujal ze začátku sezóny a pak jsem viděl, že se mu daří, takže tu kartu už mám déle. Ke Brian Hayes z Pittsburghu, Joe Adell z mých Angels, se to jich nedaří. A to jsou vlastně poslední Allen & Ginter a pak starší ročníky, kdy se snažím ještě ty hráče sehnat za dobrou cenu. A tady ta se mi designově líbí hodně. A je to Trey Turner, aktuální hráč Dodgers, Triple Trey a jeho rookie karta za Washington Nationals. Další hráč Dodgers a to je nadhazovač Walker Buehler. To jsou 2018, ty se mi designově tolik nelíbí, je ta fotka je trochu horší, ale tenhle nadhazovač mě zaujal. Potom Pete Alonso, ty jsou 2019, ty jsou hezké. A můj oblíbenec Anthony Rendon, tady bych ho skoro nepoznal s těma busama. A tohle je dokonce 2013. Pak tu mám jednu memorabilii, která se mi designově strašně líbí. A je to další aktuální hráč St. Louis Cardinals, tady ještě za Colorado Rockies. A je to vlastně jersey Topps Allen & Ginter Nolan Arenado. A tady se mi strašně líbí ten design, vlastně celá ta série je taková zdobná a tady to logo, že tady jsou ty dokolečky a tady ten výřez na tu memo, kde ještě když máte tu jersey z baseballu s nějakým tím proužkem, tak to má takový dobrý šmrnc. Takže to jsou Allen & Ginter. Pak jsem pořizoval vlastně v předchozí zásilce z Ameriky hodně lotů. Rozhodl jsem se pustit do dalších baseballových sbírek a tak nevím, čím začnu. A vlastně začal jsem sbírat Topps Gold, což vlastně jsou paralelky Gold, které vycházejí každý rok, již několik let.
a jsou vlastně vždycky v limitu toho daného roku. Jo, že tyhle jsou z 2020 a našel jsem právě na eBay velké loty 200 až 300 karet Stop Series, protože to se otvírá ve velkém, ty series, tak jak v hokeji, možná ještě více těch karet je potom hodně. Nicméně tyhle goldky se mi líbí, protože sbírat celý ten base set vlastně toho baseballu, což je podobný jak v hokeji, Series 1, Series 2 a Tops Update. Tam si myslím, že Apodex se inspiroval tím, že videa začali vydávat Extended. Tady mají Tops Update a je to nějakých až 900 vlastně, nebo dokonce 1000 karet. Toho setu, a ten base set by mě asi tolik sbírat nebavil, protože to by bylo rychle, neměl bych to tam kam dávat, když to ten gold mě zaujal, protože ty karty jsou cenové, některé jsou levné a některé naopak zase dost drahé a ti nejlepší nováčci na tom jsou hodně, hodně cenově dobře hodnocení, takže vlastně je tam všechno, hlavně je tam, jak vidíte, o těch hráčích, tady teda Pujols díky své bohaté kariéře a tam má hodně statistik, ale tady už vidíte nějaké povídání o těch hráčích, takže taková ta klasika, jak po staru si sednete a začnete si to prohlížet, zjišťovat, já se vlastně tak učím o tom baseballu více a více. A takže jsem koupil několik lotů a pustil jsem se do toho, že si budu postupně k nějaké objednávce vždycky třeba právě z toho checkoutu nebo samery, nebo od nějakého prodejce, co hokej bude mít i baseball, a pořídím pár kousků. Takže tohle jsou 2020 a v lotu byl Albert Pujols, no a Syndergaard, Max Scherzer. A, no a ti hráči jsou tam několikrát, tady prostě třeba Yankees, je tam Judge a Sanchez. Jo, a pak mají z různých akcí nebo nějaký highlighty, kdyby subsety, že vlastně má tu základní kartu ten hráč a pak má třeba ještě v každé sérii jednu. Henninger, Lopez, jo, takže těch hráčů je tam hodně, nováčci jsou vlastně volně vkládaní do toho setu. Nejsou nějaký speciální, jak třeba Young Guns, tady vlastně v těch tops jsou ti nováčci prostě součástí toho setu, ale jsou pak cenění, když se ta jména povedou. Jo, takže to máme 2020 rok. A pak tu mám vlastně sérii, kterou jsem otvíral jako první. A to je 2019, Aaron Judge třeba ten má perfektní sezonu a telekarta už se pohybuje kolem 10 až 20 dolarů, což už prostě na paralelku je fajn. A pak vlastně v tomhle ročníku jsou tyhle krásné karty stadionu, co bych si chtěl sestavit, ty svatostánky. A jo, Freddie Freeman a tohle už je třeba All-Star Game, jo? Že to není ta první karta jeho v té sérii. A zase spoustu, jsou tam Future Stars, Guriel, Felix Hernandez. Jo, tam toho spoustu. Francisco Lindor, ještě za Cleveland. Za Krinky, tady nováček. Nováčku je tam spoustu. A jsou vlastně hlavně pálkaři, jsou hodnocení dobře. Já nebudu to procházet všechno, to bychom tady byli dlouho. A tenhle ročník se mi líbí víc než ten 2020. A jediný, co mě mrzí, že jsou ty limity tištěné. V letošním roce 2022 už zase jsou ražbou, což vypadá prostě seriózní. Tak a právě tady už mám kusovky, které jsem doplnil z checkoutu, kde už jsem začal brát ty své oblíbence, takže Albert Pujols a tady je ročník, který se mi líbí nejvíce, 2018 a tady je Justin Verlander, Houston Astros z All-Star Game a výborný nadhazovač, i když Astros tolik nemusím, tak Verlander je super a to je z All-Star Gameu. Jo, tady máme Noah Syndergaarda, který letos přestoupil do Angels. Tady máme jeho základní kartu a tady máme Season Highlights. Potom zase 2018 MVP, první Final Series, kterou jsem kdy viděl a byl vlastně tam Stephen Strasburg. Tam vlastně jsem se, dalo by se říct, zamiloval do baseballu. Můj oblíbený z Angels, David Fletcher. Anthony Rendon, který jsem sledoval v té World Series a pak přestoupil k Angels. On se mu tam tolik nedaří kvůli zraním. Tady další můj oblíbenec, který je ve Philly, teďka Bryce Harper. To je z updateu, vlastně z All-Star Game Home Run Derby. Jose Abreu z White Sox. A tady jsem koupil, vlastně tohle už je nový ročník 2022. A Nolan Arenado už vlastně tady s touhle super fotkou ve svém působišti
St. Louis Cardinals a tady už vidíte limit ražbou. Takže super. Těch karet bylo opravdu mnoho a v těch lotech. A tady jsem třeba právě vzal Rendona a dvakrát a šest, a tohle jsou Rainbow Foil. Těch tam bylo taky spoustu a pak tady mám ty stadiony, které vypadají prostě úžasně. Přemýšlím, že to budu sbírat ve všech variantách, tak jsou základní nebo 150th anniversary. Tady dokonce jsou i limitované do 50. Přemýšlím, co s tím, pak tam bylo těch limitek hodně. Paralek, to všechno vám nabídnu k prodeji. Pokud by vás to zajímalo, udělám to zatím asi po týmových setech a pak přidám nějaké kusovky. A mezi kusovkama jsem pořídil i tuhle kartu. Je to teda na Cardinals, ale nechávat si nebudu. Jsou to levné karty, vlastně to je to zase kopie od Upper Decku, tohle je Topps Clearly 2019, takže vlastně design řadovky, průhledný acetate a podepsaný. Pěkný, vidíte, že Topps používá BCW pro své série. Jo, takže tahle karta bude k prodeji a zase mi už byla levná, někomu se může líbit. A druhá sbírka, do které jsem se pustil, bude takováhle. A jsou to tyhle karty. Commemorative Jersey Number Medallion. A jsou to, nejsou to memorabilie, je to vlastně taková guma, nebo něco v tom, je to prostě, kdyby je to manufactured, není to memorabilie. A jsou tam takhle čísla vlastně těch hráčů a bylo to vkládáno tuším do blástrů, že tam byla jedna, oni to takhle řeší vlastně memorabilie, nebo jak kdyby hity v těch boxech, což není úplně správná cesta, ale designově se mi tyhle karty líbí, budu jako takové vylepšené inzerty. A takže jsem se pustil do toho, protože se mi tam líbí design té karty a líbil se mi i ten checklist a líbilo se mi hlavně to, že ty čísla jsou vždycky v designu toho dresu, že to není stejné, tady můžete vidět Fernando Tatise, kterýho mi vlastně dovezl Martin Urbánek, který mi to doplnil, takže teďka hodně zmiňované jméno, bohužel velmi negativně, takže Tatis a pak mi tady podařilo několik lotů na eBay vyhrát Rafael Devers, Mookie Betts, Clayton Kershaw a Kershaw mám dvakrát, takže kdyby někdo měl zájem. Jo, pak pro mě nejzajímavější Shohei Ohtani a Mike Trout, nejsou úplně nejlevnější a další oblíbený z Bryce Harper. A vidíte, že se to zase liší. Myslím si, že pohromadě, pak když to dám vlastně do magnetu, je to set teď si naběhím, myslím 25 hráčů. Že to bude vypadat super. Francisco Lindor za Mets, bohužel Alex Bregman, to moc nemusím, navíc ho mám dvakrát, takže kdybyste chtěli někdo Bregmana k dispozici. A tady vlastně v té době nejvzácnější karta, to je Wander Franco, už se tam tím, že to jméno je tak promílané jako talent, tak se dostal i do tohle setu, což zase může ten set mít větší hodnotu v budoucnu tím. Bo Bichette, to má taky od Martina, Buxton, Twins, a pak třikrát Juan Soto, ten se mi povedl v několika lotech, což vůbec nevadí. A teď již hrát Padres, příští rok zase určitě někoho jiného. Takže Soto je k dispozici, dvakrát, kdyby někdo měl zájem. Ale jak ty karty přišly, tak jsem objevil jednu velkou nevýhodu. A na to se podíváme teďka. Nevím, jestli to vidíte. Tak každá karta je jinak tlustá. A není to tím, že by vlastně to bylo tím pro ten výřez, ale je to všechno stejný, ale bohužel každá karta je jinak tlustá, tak to mě trošičku zkazilo chuť nějak s tím více pracovat, nebo se do toho pustit, ale asi to dozbírám, jako designově je to krásný. Jsou pak i paralelní varianty limitované, i podepsané jsou dokonce, ale to už, když vidíte ta jména, tak se pohybuje cenově jinak. Tohle mi přišlo fajn dozbírat dohromady, tak se do toho pustím, ale vidíte, že každá karta je jinak tlustá. Teď přejdeme k tomu nejlepšímu, co se mi z baseballu podařilo sezbírat. Shohei Ohtani do sbírky refraktorek. Je to vlastně jeho první, je to jeho sophomore ročník a je to jeho první refraktor karta od Topps Chrome, což je velice ceněné v budoucnu. A navíc tady má ten pohár nováčků nejlepších, což taky má v baseballu hodnotu. A je to karta číslo 1 v setu Topps Chrome vlastně toho roku 2019. No, myslím, že mě vyšlo nějakých 10 až 15 dolarů a dá se očekávat, že ta cena s tím, jaké podává výkony, on, bohužel ne Angels, ale on, poroste, takže to bude taková
V začátku jsem mu nevěřil, když jsem vlastně začínal s baseballem, tak jsem sbíral Trauta a jeho karty byly docela levné, i ty nováčkovské, ale pak jsem si k němu našel cestu a teď jeho karty vysloveně scháním, ale už se to zhání hůř. Pak je to hráč, vlastně, kterého jsem zmiňoval, že můj oblíbenec, je to Anthony Rendon a tohle je Top Stadium Club. Podpis v red variantě, což mi perfektně sedí vlastně k těm Angels a navíc je to hard signed podpis s takovouhle nádhernou fotografií, úplně krásná karta. Je limitovaná 15 z 50, takže já doufám, že i Angels i Anthony se další rok rozjedou, bohužel už to je druhý rok, co to takhle doufám. Ale tahle karta, vlastně rozhodl jsem se pro sbírku, jak kdyby těch Angels a hráčů, podpisů, memorabilí, co se mi prostě budou líbit. To se mi líbí na těch jiných sportech, že to mám striktně jak v hokeji, na určité hráče nebo série, ale prostě beru, co se mi líbí. Dřív jsem to třeba u těch některých sběratelů nechával, teď už to chápu a strašně mě to baví, hlavně to je to nejdůležitější. A tady další podpisovka Rendona, další Hansan, a tentokrát se série Top's Finest. Top's Finest Moments, autographs a zase krásný podpis, lesklá karta, jak refraktorka vypadá. A teď asi nejhezčí karta z celé vlastně zásilky a i z toho baseballu, která se mi prostě vzhledově celkově líbí úplně nejvíce. A tohle je tento Albert Pujols, jehož karty jdou konečně s cenou nahoru s tím, jaká je to legenda, navíc má podává perfektní výkony teďka v Cardinals. Vlastně to ještě za Angels. A je to ze série Topps Museum Collection, což je celkově nádherná, graficky nádherná série. A strašně se mi líbí ty výřezy na tu memorabilii, že tam jsou vlastně kusy hraných pálek, kus hraného dresu a limit 22 z 99. Nádherná karta, jsem z ní úplně unešen, takže tohle mi dělá největší radost z toho. A mrkneme se i na gradeované karty, jsem dříve bral nějakého Juana Sota, vlastně mohli jste zaregistrovat, takže je to můj oblíbenec a mám jeho vlastně Top Living rookie kartu, což vychází každému hráči online, taková karta je limitovaná v tom počtu, v jakém si lidé objednají, a tak to jsem koupil na začátku toho všeho. Když jsem začal sledovat baseball, tak jsem koupil první a teď jsem pořídil tuhle, což je vlastně, není to právě úplně, jak kdyby ta rookie první, je to rookie debut. A takže to jako rookie z těch top si brána jiná karta. A tahle se mi líbí, řekl bych více, navíc je to debut, takže je to jako první fotografie a vlastně to svoji kariéru odstartoval tím, že odpálil home run a to je fotka s tou home runem. Myslím, tuhle kartu už jsem vám v showtelu ukazoval vlastně v raw variantě, v negradované. Takže jsem pořídil tyhle a ještě předtím, než vlastně přestoupil do Padres, pak ty ceny stouply. Tím, že se Padres nedaří, tak zase ceny klesly, takže podle mě je možná ideální doba nakupovat Sota. A nicméně PSA 10 téhle karty může v budoucnu být zajímavá. Teď se pohybuje nějakých, řekl bych, těch $50, 40 až 60, záleží vždycky na prodejci. A byl jsem od jednoho prodejce více, takže mám dvě stejné PSA desítky. Uvidím a zatím si nechám. Jednou bych případně pustil dříve, ale jak jsem říkal, ceny jsou teď níž, takže není ideální čas s ňou obchodovat podle mě. Pokud by měl někdo ale zájem, dejte vědět, ale zatím si je nechávám a uvidíme, kam se to pohne. Jednou si samozřejmě nechám pro sebe. A nejdražší karta, co jsem asi koupil do sbírky, vlastně hlavně z toho posledního, co teď přišlo, a je teda z Check Out My Cards, a je to právě Shohei Ohtani. Top's Heritage Rookie, Gem Mint 10, PSA 10, takže desítková Top's Heritage, myslím, že jsem otvíral na kanále Gurubreakem, je to taková, přijde mi ta designově ta série je prostě klasicky baseballová, jo? Tak ten nádech té minulosti, on vlastně, že to první fotografie, že to není záběr ze hry, mi vůbec nevadí, tohle na mě působí úplně jako roký karta prostě. A že je Ohtani podle mě fenomén aktuálního baseballu a do budoucna. A jo, i z pohledu investice, jo? Si myslím, že to
prostě pálkař a nadhazovač zároveň. Jo, asijské kořeny v Asii, prostě jakmile tam začne nějaký boom ohledně nějakého hráče, můžete to vidět vlastně, jak to bylo s Ichirem, takže myslím, že Shohei bude to stejný, jen musí vlastně, kromě těch skvělých výkonů, které podává opravdu skvěle, tak musí to potvrdit s Angels i v playoff, do kterého se zatím nedostali, což je prostě strašná škoda, když tam mají takové hráče, jako Otani a Mike Trout. Dva, já nevím, z pěti nejlepších hráčů vůbec, jako v baseballu, prostě tomu nerozumím, je to prostě týmový sport, jo, takže vidíte, že ti hráči nic neudělají. No, takže tohle staré karty mám obrovskou radost. Jo, jak čím dál více se mi líbí gradované karty, takže na tohle se můžu dívat furt, takže doufám, že se bude líbit i vám tenhle showtel. Tak to byly mé baseballové karty a postupně se pokusím nafotit na můj Instagram a Facebook některé zajímavé kousky a mám i spoustu karet na prodej a výměnu a právě s tímto videem se pokusím postupně nějaké zveřejnit na naší facebookové stránce ACC Baseball, Absolute Card Collector a baseballové karty. Odkaz najdete pod videem. Také mi přišly nějaké balíčky na rozbalování, konkrétně Topps Series 1 2022. A myslel jsem si, že objednávám hobby. A na obrázku bylo v shopu hobby a bohužel nebylo to v popisku. Takže mám takovou retail variantu. Spolu s tím jsem objednal tu stejnou sérii, ale ve variantě Opening Day, což je vlastně taková Opening Day, je vlastně ten první týden nebo první zápas té dané sezony. Takže ty karty vypadají stejně, jenom mají na sobě logo toho Opening Day. A poměry tam, není tam to, co v hobbyboxech, jsou tam speciální Opening Day paralelky, ale je to většinou levnější produkt než klasický Series 1. Ale dají se tam najít jedničkové paralelky a dají se tam najít zajímavé memorabilie, co se týče obsahu. Je tam totiž vlastně kdyby ten písek z hřišť přímo MLB, což mi přijde hodně zajímavé. Ještě se mi nic takového vytáhnout nepodařilo, ale třeba se zadaří. Jdeme se mrknout, mám tedy 4 ty retail packy. Našel jsem, že jsou vlastně po dvou v takových hangerboxech 2-pack. Vlastně dva balíčky po 16 kartách, to bude asi ono, nic jiného po 16 kartách jsem nenašel a potom 3 ty opening day. Tak se mrknem nejdřív na ty opening day, ty se mi designové líbí a pak teda ty retaily nebo co to máme přesně. Tady vlastně můžete vidět ten odznáček opening day. Cedric Mullins, Tyler Stevenson s tím rookie capem, takže byl nováček Lenska Future Stars, Alex Manoa, nadhazovač Blue Jays a maskot, ten je jedna ku třem, maskot a Blue Jays. A já pokračujem u Blue Jays, takže George Springer, musím si, a tady Chicago Cubs, Nick Mandrigal, Future Stars a Ivan Castillo, San Diego Padres. Balíčky jdou pěkně rozdělat. A teď tak, Aaron Judge na opening day, super. A rookie Jackson Kowar za Royals. Adam Frazier, Padres. A tady máme Bomb Squad insert Ken Griffey Jr. Super. Takže Bomb Squad, Ken Griffey, Zach Pop, rookie, Riley Adams, rookie a Mason Thompson, rookie dvě, rookiečka Nationals. Vidíte, že těch rookie karet je tam opravdu hodně. A spoustu hráčů ta karta vlastně nebude mít hodnotu nějakou vyšší. Třetí a poslední balíček, zatím nic do sbírky, opening day. Máme tam mě vždycky zmát. Je tam něco barevného. Tak. Joey Votto. Reds. Alex Bregman z Astros. Trevor Rogers, nadhazovač Marlins. A máme tu triple kartu. A Acuna, Guerrero, Tatis. Ty jsou vlastně takový čárky, kdybyste to měli trhnout nebo rozstřihnout. Super sestava. Contras, Calhoun,
a Moncada. Takže se mrkneme na poměr vkládání tady těchto karet. Takže v každém balíčku by měl být tady jeden insert a měly by být jedna ku třem, takže žádný obrovský hit, ale i tak velice příjemné karty. A mrkneme se teda na tyhle retaily. Vander Franco se zatím nekonal, ani nikdo do sbírky. Tak uvidíme, už to lítá, to je ten ochrana, aby se to nekradlo v těch obchodech. A máme tam nějakou diecut, tam Adam Duval za Grinky, Ivan Castillo ruky, Amet Rosario, Ronald Acuña Jr., super záběr, Garcia, Riley Adams ruky, Austin Riley, Kyle Higashioka, Berrios, Luke Williams ruky, Austin Hedges, a tady ještě Yadier Molina, super. A Jake Rogers z Tigers. A co tady máme za inzerty? Tady máme Roda Kerua na Diamond Grades a Jess Chisholm na Stars of MLB. Nováček. Nebo nadějný mladý hráč, tady už není nováčkem. Takže tyhle dva krásné inzerty na konci. Rod Keru a Diamond Dugout, Diamond Grades a Jess Chisholm, nádherné karty. Druhý balíček. Diamond Grades je 1:24, takže to je super trefa Rod Keru. Vypadá to, že ty stars jsou na konci. Tak. Arizona Diamondbacks, týmová karta. Tony Kemp, super záběr. A Jared Kelenic, Future Stars. San Diego Returns, zatím máme všechno takhle. Celý balíček na horizontální karty. Anthony Bender, Marlins. A už se vracíme. Clint Frazier. Jackson Reed. Key Arnaut. Odor. Točíme Josiah Gray, Nationals, Tatis, Padres, Vasquez, Bryce Harper, další můj oblíbenec, super, Patrick Mazejka ruky a co pak tu máme, Home Run Challenge, musím se podívat, kde jsou, to vlastně zadáváte kód a na to psu a typujete vlastně hráče, jestli dá, kdy dá home run. A Grand Prize Drawing Home Run Derby a vyhráli byste vlastně trip na Home Run Derby 2023. Special Paralku můžete vyhrát. Musím se podívat, do kdy to platí. Setřete ten kód. A teď bych to mohl s tím. A tady pro mě super trefa a to je Mike Trout na Stars of MLB. Major League Baseball, takže Chisholm a Trout. Mám radost. Tak, tady už dneska na konci vidím tu parádu, takže Crockett, Trout, Umbry, Ruky, Fried, Tim Anderson, Arrieta, Frazier, Hendricks, Pam, Severino, Pinder, Jay Cousins ruky, Walker, Conforto a tady máme anniversary kartu Polar Beara, Pete Alonso z New York Mets a za ním další star of MLB a je to ruky a je to Wander Franco, tak to je super Trout, Franco, Chisholm. Tady Pete Alonso, no jsou parádní balíčky teda, mám radost. Na řadovkách zatím nechytám tolik men, co bych chtěl, ale těch hráčů je tam obrovské množství. A poslední balíček, konci a nechám se překvapit,
takže tady trojice RBI, je to jsou všichni z Atlanty, Albies, Duval, Riley, Wheeler, Scherzer a Barnes, strikeout leaders, jsou různé týmy, Toronto Blue Jays, ty jsme ještě dneska neměli, Trevor Story, Nicky Lopez, Ryan Zimmerman, Barnes, a je tam Wander Franco rookie karta. Super. Se pohybuje kolem nějakých $5, myslím si, že jich bude spoustu, nicméně schovávám je čím víc, tím líp. Je Wander Franco, super vím stavu, rookie karta, to mám radost. Christian Jelic, Trey Mancini, Matt Olson, Zach Short, Andrew Heaney, Miguel Sano, a tady máme, tak to je další karta, kterou si asi nechám do sbírky, a je to Next Generation Jo Adell, to je nováček Angels, hráč, mladý Angels, jehož nováčkovské karty odkládám, tohle již není nováčkovská karta, ale je moc hezká, a no, paráda. Vlad Guerrero Jr., takže to mám obrovskou radost, tyhle balíčky se teda náravně povedly. A tak to byly Top Series 1 2022 a karty se mi moc líbí, pokud byste měli o něco zájem, klidně dejte vědět. A já se pokusím, jak jsem říkal, vystavit vše na Facebooku a na Instagramu. A my si dáme soutěž, kdy můžete v každém videu soutěžit v naší měsíční soutěži o box. Tento měsíc soutěžíme o box Pacific Adrenaline 2002. Soutěžíme zatím pouze o hokejové boxy, a pokud jste tedy fanoušek pouze baseballu. A kdybyste náhodou soutěž vyhráli, není problém se domluvit a zajistili bychom podobnou cenu v baseballové variantě nebo ve sportu, který vás zajímá. A my si dáme dnešní otázku, která ze sérií TOPS, které jsem vám dneska ukázal, se vám líbila nejvíc, kterou byste rádi třeba viděli v hokeji, nebo která se vám líbila nejvíce, pokud hokej nezbíráte. Tak to je pro dnešní video vše a já doufám, že se vám líbilo, že jsem show udělal s tímhletím povídáním a přidal jsem do toho i balíčky, on ten baseball má tu sledovanost menší, ale myslím si, že je tady pro něj místo. A v dalším videu se vrátím opět k hokeji, kde nás čeká Tip Sport Extraliga od Sportzu druhá série. To je tedy ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.